Ahoj, vítám vás, Daria. Máme tady červnový witch casket, tedy ten aktuální. A mně přišel jakože takhle. Tak já doufám, že bude v pořádku, protože je úplně jako promáčknutý. Tak uvidíme. Držte palce, aby byl v pohodě, aby se tam nerozbilo nic. A mám tady zase pomocnici, která zamává a pozdraví. A je neslušná, ale nezdraví. Pozdrav. Vyplázla na vás. Tak a pojďme se podívat, co tu máme. Takže máme tady jako kouzla a požehnání. Kouzla a požehnání, máme tady takovouhle ilustraci, což je vylitá, nebo ne, to je nějak vypuštěná kouzlo z lahve. Takže to nás čeká jako téma. Takový zajímavý design to je. Tak, dobrá, máme tady jako první obrázek. A tentokrát tady máme něco úplně jinak. Jinak je tady jako obrázek takový jako změti kouzel. A z druhé strany máme měsíční manifestace. Zdá se, že si rozhodli udělat trošku změnu a nejsou to už jenom obrázky. Ale to je pravda. Ale jsou to nově vlastně i... Máme tam prostě i manifestace, nějakou možnost, aby jsme si něco napsali z druhé strany. A tady máme napsáno, co je mým cílem tento měsíc, jaké konkrétní kroky udělám, abych ten cíl nebo ty cíle splnila, a jaké magické kroky udělám, abych je splnila. A pak tady mám semínka jsou zasazená, jakože záměry jsou jako poslány a moje touhy se splní, tak abych to asi jako přeložila. Takže máme také jako praktické využití těchto obrázků, což si myslím, že je super nápad. Jestli to tam bude takhle jako nadále, tak si myslím, že to je fajn, že vlastně můžete ty obrázky využít i k nějakému svému praktickému rozepsání. Tak, jdeme dále. Máme tady rituální kit. A budeme hádat, my jsme tady tři teda, nechceš taky pozdravit? Nechce, no, oni tady všichni sedí kolem mě jako koukají a nikdo nechce mluvit. No. Tak, ale budou, takže budeme hádat, co to tady máme. Je to, tohle to je jakože, co se strašně špatně překládá, koukejte. Ale i vlastně jako očarování všech našich těch jako cílů, to není super cíle. No, záměrů asi, no, očarování záměrů a mělo by to být teda nějaký kit pro váček. No. Dobrý. Jdeme na to. Takže, holky, hádejte, jaký tady budeme mít bylinky, jo? Sušený. Ty jo, sušený bylinky, to je docela dobrý odhad. Tak, máme tady dva pytlíčky se sušenýma bylinkama, pak tady máme, co pak to je? Citrín. Citrín, výborně. A máme tady krásný sametový váček, tentokrát bílý. A samozřejmě obrázek a návod na naše kouzlíčko. A máme tam teda mátu a bazalku a ty naše citrínové kousky pro manifestaci. A máme si teda myslet na to, co potřebujeme pro svůj život. A každý ten předmět, který vlastně budeme do toho váčku dávat, máme... jakoby naplnit touhle s tím naším záměrem a máme si představovat všechno to pozitivní, co k nám přijde a máme je pak dát do váčku a říkat zaklínadlo, že tady má, to nebudu překládat, že to se překládá špatně, ale je tam prostě zaklínadlo, které nám to přivolá a máme potom zavřít ten sáček a držet ho. Jo, máme se ho ponechat, dokud necítíme, že vlastně nám dosloužil. A pak můžeme ty bylinky s poděkováním vrátit zemi a očistit ty kameny, které můžeme znovu použít.
Co se tady chechtáte? Co je? Šišmarema okurku na čele, teď jí spadla. Holky, nechcete být na videu třeba v pozadí za mnou, že by to mohlo být takový zábavnější? Tak, já pak poprosím, jestli by si ukázala zblízka tenhle ten. Tady aspoň ti něčemu je, já neděláte jenom kraviny. Tak, krásný design tady toho. A tak mám to tady zjistit, nebo jste viděli. Tak jo, takže to máme takový hezký rituální kit. Takový z těch jako jednodušších, ale fajn. Počne. Moje ctěná maminka, fajn. Rozchechtává můj ctěnou švagrovou a dělají ty kraviny. Tak, další, co tady vidím, je krásná pinetka. Holky, hádejte, co na ní je. Lucerna, co myslíš ty, že nám je? Kotlík! No to máš pravdu, tam je kotlík. Tak z důstany ale lucerna, proto tadyhle jsme slyšeli lucernu. A je to hezká, taková jednoduchá, hranatá, kde dáváme vlastně nějaký lektvar do kotlíku. Ukážeš nám blízká. Tak je pěkná. Vy jste viděli, jaký kraviny tam leněla moje maminka, když se zoomuje kamera, jo? Tak, pak tady máme kámen. Holky, co to je za kámen? Jsem jí ukázala ten název. Mami, co to je za kámen? Ne, já nechci, abys to přečetla, chci, abys to poznala. Křišťál. Křišťál. Tak, máme tady křišťál. Máme tady sigilu úspěchu, je to tak? Jo. Sigilu úspěchu, a ten křišťál je jako pěkný, tyjo. A máme ho, je to kámen síly, který pomáhá vlastně jakoby dát do života naše záměry. A tak dále, tak dále. Taky jako křišťál je úplně ideální, proto když chcete něco jako vizualizovat. Základ a tam je, prosím tě, to je předešlej balíček, ten nech bejt. Já už má, proč já nepracuju doma. Tak jo, takže tady máme krásný kamínek, zase se nám tentokrát vrátil, ježišmarja, moje kamera, prosím tě, nerozeberní. Zase se nám vrátili ty s tím symbolem nějakým. Máme teďka stříde, víš, máme někdy kámen. Klasický, někde máme kámen se symbolem. Tak, tady vytahuju další tuhle tu věc, což je jako takovej ten blbost na klíče, se tomu říká, nebo jak taková šnůrka jako na klíče, to nemusíte hádat, to vidíte, že jo? Je to ví, tam opět nevidím, říká. A na ní máme různý jako předměty namalovaný čarodějnický, a tady máme jako tu klasickou karabinku. Nevím, možná tam k tomu bude ještě něco dalšího, nebo tam budeme mít nějaké vysvětlení, ale prostě máme to takovouhle, i kdyby to mělo být na klíče třeba věcička, tak můžeš nám ji ukázat zblízka. Já se podívám, jestli tady, že bych si, na konci se koukneme, jestli tam máme nějaký tak, tohle design. Tak, teď tady máme zase ruličku, ve které máme opět pentagram a tentokrát před ním svíčky. A tady budeme mít asi nějaká jednoduchá kouzla, aby jsme získali, co chceme do života. Takže co máme vůbec vlastně téma? Jo, já už vzpomínám vlastně. Jo, prostě kouzlička takový. Jako žehnání. Tak, co tu máme dále tady v tomhle vzpomínu? Tak, No, zatím nevíme co. Ale máme tady vlastně návod na... Co jako? Jo, zaklínadla teda jako. Mluvená kouzla, která můžou vlastně jako okouzlit každodenní objekty a můžou být skvělou cestou ke spolupráci s jakoby... Nebo skvělou cestou, jak praktikovat magii každodenního života. A máme tady prostě několik těch zaklínadel, takže jo, a máme tady prostě různý předměty, které můžeme nějakým způsobem okouzlit. A tady teda jsou. Moje ctěná maminka si nasadila brýle a pak zjistila to anglicky, že je to bezplatný. Tak,
No, tak asi, já nevím, jestli to je takhle vidět, asi jo. Jste si nemohli přečíst, to je docela hezké. Asi jde jako, jako fajn nápad. To dát do ruličky. Tak, jdeme dál, jsou všichni strašně zvědaví. Tak další věc, která tady je, je výplň. Jste viděli výraz mojí mámy, co to vyndala, jak je červa. Tak to je výplň našeho balíčku. Chceš červíka, co hodila. Tak. Máme tady krabičku s pentagramem, krásnou krabičku. Všichni koukají, všichni tady jde. Holky, pojďte na video, tak by to bylo hezký. Nech mi se stydila dělat tady kraviny kolem mě. Tak, tady máme... Tady máme takový krásný... Ježišmarja, to je to, co máme... Není to to, co máme na té pěnece, ale podobný. Z kotlíku vystupující pentagram prostě, jako. Tak, když to dám dopředu, tak se na to podíváte asi zblízka. Ale je to teda fakt v krásný krabičce, úplně jako dárkově. Tak, takhle asi. Super, to je moc hezký. A to dej tam, až to se prohlídne, prosím tě. Tak, takže to budeme mít asi jako na ochranu, nebo ho můžeme samozřejmě jako očarovat čímkoliv budeme chtít. Jakože základ na nějaké kouzlo pro amulet a tak dále. Tak, pak tady máme... Pak tady máme takové velmi jednoduché kouzlíčko. Dostali jsme černý provázek. Takže tohle to je náš rituál... Není to rituálníky, tak máme tady spoustu takových praktických kouzel. Máme tady mini klíčeček. A tady se nám to trošku pomuchlalo, ale máme tady vlastně, je to kit rituální pro provázkovou magii. Takže tady máme i provázek nakreslený s uzlíkama. A je to takový to tradiční provázková magie, kdy každý uzlík něco znamená. Takže to je super, že hlavně pro začátečníky tady dostanou jako takový ukázku všech možných různých kouzel, které můžou využít. Tohle je taková jako krásná, jednoduchá technika, která se používá. Takže super, takhle asi můžu tě poprosit, jste se na to chtěli někdo podívat, tak tady to máte, to je moc, dej to trošku dám, tak tady to máte popsané, jak vlastně to, ty kouzlová, nebo kouzlová, teda uzlová magie funguje. Takže super, takový jednoduchý nápad na vyzkoušení, tak tady máme nějaký olejíček, 100% esenciální olej, sakra, už nemůžu ani mluvit. Tak a co v něm máme? Pojďem. Já si myslím, že to možná bude... Tak, tady lítá. Já myslím, že to bude možná klasický nějaký základ. Jo, tady máme jako prostě očarovávací olej. A prosím ti, přeložíš nám, z čeho je udělaný. Takže to bude olíček, který můžete použít jako základ toho, abyste jakýkoliv předmět vlastně aktivovali požehnání. Prosím, pivoňka, papermint. Jo, takže pivoňka a máta tam je. A je to vlastně posvěcovací, my bychom tomu asi řekli, posvěcovací olíček na různé předměty a můžete ho vlastně ještě jako upravit k nějakému svému záměru, takže ten je super. A máme tady také jako něco velikýho, což je, jak řekla, že je vyložený jako oltář, nebo takový jako oltářový, nebo pentakl, kde máme ten namalovaný zase ten kotlík, z něj vystupující pentagram, tentokrát tam je i lebka, měsíc a zase, jak jsem řekla, tak má se stát. Takže to je taková jako hezká, myslím sice jako centrum třeba oltáře, případně si myslím, že by to byla i pěkná dekorace třeba na dveře, na zeď a tak dále. Pěkný, to je opravdu moc hezký tohleto. To takhle poštu, že mi se tam na to chtějí podívat. Tak a podíváme se dál, tady máme opět lebku a lahev a tentokrát tu je... Tentokrát tu je jeden zvoneček, krásný černý zvoneček s pentagramem. Má takový jemňoučký zvuk a máme tady teda napsaný čarodějnický zvonek,
No, a to je úplně podobný, jako jsme měli předtím, ale tentokrát tady je napsaný, že ho můžete pověsit do svého auta, někam do svého domu, do svého pracovního místa, kdekoliv, kde cítíte, že chcete, aby vlastně vám očisťoval prostor a ochraňoval vás. To je takový krásný. Něco podobného, jako jsme měli předtím těch několik zvonečků, ale tohle je taková, jako řekla bych, decentnější verze. To si to můžete opravdu použít někam třeba. Jestli to umístíte na tom, na koštěti. Nebo do auta Na samozřejmě. klíči. I na klíčích by to bylo hezký, ano. Takže tady máme zase další vlastně způsob čarodějnický. A pak tu máme poslední věc zabalenou v pytlíčku s klíčem. Takže naštěstí nebylo nic rozbitýho, což jsem ráda, protože tady je díra jako, vidíte mě, jako blázen. Tak, co pak to tu máme? Prý asi klíč. Tak, tady máme napsaný, nebo teda nakreslený klíč a opravdu je tady napsáno, že to je nějaký jako posvěcený, požehnaný klíč. A zase je tady vlastně popsáno tradice klíčů v čarodějnici. Můžu tě poprosit? Jsem vám takhle na ně. Kdybyste si chtěli přečíst o klíčích, jak se využívají v magii. A ukážu tu zadní stranu, kde je krásně namalovaný ten klíč. Tak a tady máme tenhle ten nádherný, opravdu nádherný klíč, ještě se střepcem. A je vlastně s pentagramem, ten je fakt krásný, teda to je opravdu nádherný klíč, to by se mi líbilo, kdyby k němu byl zámek, to by byla pecka. Nebo skříň, no. Krásný, tak můžeš mi zase ukázat, to by vypadá moc hezky. Nádherný klíč. Tak ho pošli, tam už si brala brejle, takže máme k němu zase váček, kde ho můžete uchovávat. A to byl poslední předmět, takže já poslední věc, kterou udělám, je, že se kouknu tadyhle do toho našeho povídání, protože by mě zajímalo, jestli tam je nějak napsáno, k čemu je tenhle ten předmět, anebo je to jednoduše prostě něco, kam si můžeme pověsit třeba ten zvoneček a tak dále. Pojďme se na to podívati. Takže tohle to bude asi ono, ne? Jo, takže je to ono. Dobrý. Takže jsme tady dostali jako tohle to jako dárek vlastně. A máme tady napsaný, že se o to jako lidi psali a že tohle to je úžasný způsob, jak si vlastně můžeme vystavit naše pinetky, co tady dostáváme. A to je zajímavé, já to teda furt nechápu, jak to tam máte vystavit. Asi očekávají, že si to na to jako připneme. To mi přijde škoda, když to má nějaký design. Ale jo, tohle je teda jako předmět navíc, jako dárek od Vička Sketu, který v tomhle tom balíčku byl. A je teda zamýšlený na vystavení všech těch možných pinetek, co tady jsou. Takže teoreticky, že si to na to máte jako připnout. Já osobně bych to tak asi nedělala, že bych se bála, že to z toho stejně spadne. Ale proč ne? Já si myslím, že to je úplně dobrý způsob, jak se třeba připnout klíče nebo telefon na tom nosit nebo cokoliv. Takže tak. Takže jo, takže to by byly všechny předměty, které tady jsou. A zase, kdybych si měla vybrat oblíbence, tak teda jako klíč je super. Aha, on tam není. Tady klíč a pak teda tady tahle oltářová věcička, ta je skvělá. A zvoneček se mi taky líbil a no jo, asi vlastně je všechno hezký. Ta pinetka je taky moc hezká. Po čem ty tady šaháš? Všechno je hezký, ale tohle to bych měla, to bych asi vyzdvihla jako nejhezčí předměty tady odsud. Ale jinak si myslím, že tohle to konkrétně byl skvělý balíček pro začátečníky, protože si tady můžete vyzkoušet různé způsoby různých jako čarodějnických technik. A máte vlastně většinu už, že můžete využít hned, že to není jenom někde popsaný. Tak jo, takže to by bylo všechno. Tady se s vámi rozloučí můj rozptylovací mává, není tam vidět, takže zamává jedna, mávej. Mávala znovu, tak má zamáv ještě jednou, tak. A já se s váma taky loučím. Pojďme kameru, prosím tě. Já se s váma taky loučím. Já nechci, ani nechtěj.
ani nechtějí být vidět, tak aspoň zakřičte ahoj. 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 No, tak čau a mějte se moc hezky, uvidíme se příště.